Ahoj, tady Packa, já vás vítám u dnešního videa ze Star Stable. Máme tady aktulky a máme tady, jak už jste si určitě všimli, Halloween, na který já se strašně těším. Tak, rovnou vlezeme do portálu a dopředu říkám, že nevím, jestli budu natáčet úplně všechno, protože už jsem něco natáčela loni, takže uvidíme, co natočíme, co se stříháme a tak. Tak jo, jsme v Galloper's Keep a tady ty dýně já prostě miluju. Tyhle dýně mi prostě vždycky zvednou náladu. Tak. Já se asi jako první podívám hnedka na koně, protože já se jich nemůžu dočkat. Každopádně, dobře jo, vezmeme to po pořadě takhle hezky. Začneme koníkama, protože, ježiš, já nevím, jestli je... No, počkat, podíváme se na mazlíčky. Uf, bože, to bude drahý. To bude hodně drahý. Takže máte tady vlastně zase k dispozici ty starší koníky, toho úplně prvního dýně, a, nebo fjordíky a toho kvatra. A máme tady i ty nový koníky, který, o bože, jsou dokonalý. Ježišmarja. Já popravdě vůbec nevím, jaký jim dám jméno, takže možná, jestli si neuděláme zase zvlášť halloweenskou nakupovačku. Asi možná jo, hele, možná se dneska jen tak jako podíváme, co tu je, a nakupovačku bychom si udělali v den, kdy budu mít na to víc času. Protože dneska, jak všichni většinou už víte, tak středa a balet a všechny kroužky prostě nestíhám. Tak, podíváme se tady. Jo, to jsou ty soul shardy, který máme hledat, pokud se neplatu. Aha, tak tu je rozměňujeme. Dostaneme za ně nějaký quest. Aha, takže my když nazbíráme soul shardy, tak dostaneme quest. To je zajímavý, to loni nebylo. A teda soul shardy můžeme získávat... Já jsem si zase vzala špatného koně. Tak víte co, tak si koupíme aspoň jednoho koně. A já si pro něj rovnou půjdu. A určitě si vezmu Havránka, protože pro něj vím 100% jméno. A u toho druhého fakt jako budu dlouho přemýšlet. No, doufám, že jde jenom Raven, protože ano, jde. Protože já ho nechci kazit žádnýma dalšíma jménama, bude to Raven. Tak a abychom to teda vzali po pořadě, jak jsme předtím měli v plánu, tak tady je Miss Crane's obchůdek, takže pokud někomu chybí třeba ty kraťásky černý, který občas se ptáte, že kde jsem je koupila, nebo ta maska kočičí a takový různý pěkný věci, tak tady v tom obchůdku to najdete. Tak, ježiš, teď nevím, jestli někdo zdraví mě, nebo nevím, uvidíme, zkusíme pozdravit, protože je to prostě slušnost. A když to nebude na nás, tak se budeme tvářit, jako že se nic nestalo. Každopádně, jestli to na nás, tak zdravíme Devoru. A teď teda jdeme tady se podívat. Je to teda asi na nás. Ježiš, a zrovna jsme jí zmizeli. Ach bože, tak to se Devoře omlouvám, že jsem jí takhle zmizla. Já si myslela, že to přijmu a pak do nitř vlezu a nějak... Počkat, co to... Co to je s tím koněm? To nikdy nebylo takovýhle... Nebyl to vždycky ten halloweenský, magický... tam ten starý šir, nebo... Ježiši, co to... Oni toho koně mumifikovali, nebo co s ním udělali pro boha živýho? Já nevím, jestli to je nějaká jako rozbitá textura, nebo jestli jako je to schválně takhle jako rozbitý, jako šklivý, já moc nevím. Bože můj. Tak, závod je vlastně úplně stejný jako každý rok. takže vlastně si to tak jako rychle projedeme. No, mě to nedá, já toho koně musím stopnout. A musím si to...
No to je dobře nechutný, já vůbec nevím. To jo, jestli to fakt má takhle dejít, nebo jestli... Je to hnus. Jsem schválně zvědavá, jestli to opraví, nebo jestli je to tak fakt schválně. Každopádně teď, když máme ty tři šardy, tak se ještě na chviličku vrátíme, protože mě zajímá ten quest. Jak to funguje, jak to... A dál? A dál? A co jako? Nemáme teď tady teda quest nahoře u toho galopera? Nad galoperem quest nesvítí, tak já nevím, tyjo, jestli mě opili rohlíkem a dali mi rozbitý quest, tak se naštvu. Ok, každopádně tady, teda když půjdeme dál, dáme od toho závodu, tak tady máme další závod, to je ten s čarodejnicema a to teda vůbec nevím, jak zvládnu s tímhletím jedničkovým koněm. Tak jo, to máme hotový a tady si vyzvedneme opět odměnu a teď popravdě vůbec nevím, jestli chci do tady toho šaškat spát. Jo, počkat, my jsme dostali quest přímo takhle už, aha, já myslím, že ho někde máme vyzvednout. Ok, tak teď teda nevím, jestli tady Kerstin asi zdraví, zdravíme Kerstin. A já vůbec nevím, co dělat. Já vůbec nevím, co máme dělat pro boha živýho. Fakt nevím. Každopádně dobře, jdeme zatím dál. třeba to potkáme, objevíme, nebo já nevím. Tak, tady je nahánění těch dýní, ze kterých se dá získat letos co? Počkejte, inventář. Ne, není to. Ježi, počkejte, tentokrát z šardy. No tak koukám, že letos je to na šardy nějaký jako hodně náročný, protože ty šardy, pokud se nepletu, potřebujeme i do toho kotla. No, jasně. No tak letos to bude opravdu zajímavý. Letos to bude zajímavý a teď teda, když už stojím tak jakoby ve středu, jsme se mohli aspoň, teda když už si uděláme tu nakupovačku zvlášť. Koukám. Tak podíváme se, jak to vypadá. Westernový sedlo. Ne, proč je vždycky westernový sedlo? Ach jo. A ta pocelovka je boží. Oh, ta je hezká. Tady je anglický, ok, no to zrovna... Dobře, no tak si pak uděláme nakupovačku a někdy si tam zajdeme. Tady nás zdraví delfína. Zdravíme delfínu. Hi. Ne, to jsem nechtěla, to jsem nechtěla. Ježí Krista, já jsem ta blbá. O můj bože. Já jsem retard. Doufám, že si to dají delfína nevezme nějak osobně. Ach můj bože, já jsem hovado. Ach jo, dobrý, jdeme dál. Jdeme na Haunted Trail Ride, tam dostaneme zkušenosti. Toto video je opět děsně zmatený, protože prostě nevím, kam dřív skočit. Vůbec jsem si to nepromyslela. A podle toho to taky dopadá. Každopádně teda, když projedeme tady Haunted Trail Ride, tak co to tamhle pro boha letí? Tak, jo, počkat nahoru. Tak, získáme zkušenosti pro koně. To je asi ten maják, jakože. Bych řekla, že svítí. Nevím. Já to tady nebudu nějak jako pomalu projíždět. Vezmu to tak jako...
fofrem, ať víme, kolik zkušeností to dává. Určitě si tu výšku užiju mnohem víc, až tu pojedu třeba s klubem, než takhle sama. Tady máte opět ty strašidelné příběhy, kde třeba loni přicházela vždycky ta... Ježiš. Přicházela, to jsem nevěděla, že mě hnedka s to... Tak dobře, tak si podíváme. No a ona by měla být nově i... Hele, tady nějaký pochod. To je ta Lizzy. Ta malá. A oni nezmizeli, když jsem jima projela ten kuň, jo? Tak. Hele, kočička. O, oh, ano, toto. Toto mám ráda. Ona nás teď začne nahánět. Já se nemůžu v těchto úzkých cestičkách otáčet dozadu. Nech mě, micko. Uá, já mám pomalýho koně. A máš po ptákách, čičino. A teď nevím, jestli mě to, asi mě to vrátí zpátky, co? Já jsem se chtěla... Ne, otáči se za mnou. Já jsem se chtěla podívat tam na ty kočičky, co jsou tam. Hele, tady je havrán. Teda on moc vědí. Jo, ano, to je ono, to je ten Pouda Crow. A to je vlastně, on by nás měl... Tak, teď jsem z toho už úplně... Jsem z toho úplně už jako zmatená, protože podle toho, co jsem četla, jestli jsem to správně četla, tak ona nás měla jakoby něčím provádět těma všema aktivitama tady. A teda vůbec nevím, kde vzít všechny ty ingredience, nebo ten materiál, který ona chce, aby nám dala ty kosti. A vůbec nevím, k čemu jsou ty kosti, takže tady bude ještě hodně jako zkoumání letos, protože tady je takových nových věcí. Tak jo, dostali jsme 100 zkušeností pro koně za projetí Haunted Trail Ride. A teď se mrkneme teda sem, protože tu jsem viděla quest. A teď tamhle je teleport. A já nevím, jako jestli počkat. Já nevím kudy. Jo, tudy. A, ano, tady je to. Tak, to je Eve. Jo, aha, já musím sesednout. OK, tak sesedneme. Ježiš, já mám strach z toho, proč sesedáme, co budeme dělat. Ježiš, doufám, že to není takový ten Pac-Man, takový ten... Je to... Ne, já to nemám ráda. Aj jo, dobře, to mě tady to popravdě jako, ne, že by mě to, že bych to, nevím, prostě mě to nebaví tady to, jo, protože prostě je to Pac-Man a je to takový, než to všechno oběhne, než to všechno pozbírá, takový prostě zdlouhavý. Tak jo, to máme hotový. Máme celkem 7 shardů. Tak, podíváme se ještě na ty dýně.
Jo, to je zase rozbitý, OK. Bože, ta textura tý jízdárny. Ach jo. To je hrůza. No, to mělo být takový jakoby epický video a je z toho naprostá katastrofa díky těm texturám. Navíc fakt nevím, jo počkat, ono to je... Ono se to neudělalo. Jo, udělalo, dobrý. Nevím, proč nás to jako portlo zpátky ven, to jako je takový trošku hloupý, nevím. Jakože přijď se podívat na video a pak se tam vrátí znovu, jak pitomec, ale dobře, no. Každopádně, tady teda takhle u Jaspera musíte to spustit questem. Kliknete, klasicky, kdybyste to ještě neznali, radši to řeknu. A hledáte, kam se ty maličký dýně rozprchnou. A já jsem teďko nesledovala, kam běželi, ale tady je jedna. A tam je další. Tak. A teďko nemusíte donést vlastně k té velký, tady ty dýni, tady ten quest, já, tady ten event já úplně miluju, protože ty dýně jsou prostě úplně nejvíc, nejrozkošnější věc tady prostě ve hře. Jo, co si budeme. Tak, přijdete k němu, kliknete na něj a většinou vás začne buď nahánět, anebo před váma začne utíkat. Tady to je ten takový tutoriálovej, že tu stojí jak pecka. A dostanete odměnu. To jsem nechtěla. Tak, a teďkon vlastně už vám tady zůstane na pořád do Halloweena, a, nebo do konce Halloweena teda, a budete moc vlastně nahánět. Teď přesně nevím, jak to tady je s tím naháněním dýní. Já se schválně podívám, doufám, že mi nekrešne hra. Tak, já jsem si ještě schválně pro vás rychle vygooglila informace ohledně tady těch dýní, protože to je bývá častá jakoby, otázka. A teda prvních 5 dýní, vždycky když je najdete, tady takhle po vlastně po Golden Hillu, a vlastně najdete, dostanete odměnu, tak prvních 5 dýní se respavnuje po 8 sekundách. Jo. 6. a 7. dýně se potom respavnuje po 20 minutách a 8. až vej, nebo 8 a vejš dýní se potom respavnuje po 40 minutách. Pokud třeba počkáte u 6. a 7. dýně 10 minut, a teďkon se vám restartne nebo vypne hra, čekáte prý od začátku, nebo vždycky tomu tak bývalo. Jestli teďkon dělali nějaký změny, to nevím. Vycházím z toho loňskýho a předloňskýho eventu a když se to restartlo, čekala jsem prostě znovu, jo, takže abyste se nedivili. Tady na té tabuli si vždycky můžete zkontrolovat, jestli jakože už můžete hledat, jo. Když tam je to The Pumpkin Hunt Has Begin, tak můžete jít hledat, pokud tam máte třeba 20 minut nebo tak, tak čekáte, dokud se tam neobjeví tento nápis. Tak a teďkon vlastně si můžeme společně projít lokace ještě, kde ty pumpkiny jsou. Já jsem na to natáčela minulý rok video, pokud se nepletu, pokud si vzpomínám dobře. Takže pokud ho najdu, tak vám ho dám zase na konci, jakoby na konci videa do outra, kde si to můžete rozkliknout. A bývá většinou takhle tady, nebo no prostě, já se podívám, jestli to tam budu mít, ať to když tak si to najdete. Když ne, tak zkusím natočit a každopádně teďkon hledáme zatím. Abyste viděli, jak to vypadá, protože tady ta tutoriálová byla taková jenom prostě, že se nehejbala nic. Ale když tam přinesete ty maličký, tak teď tam je víc animací. Buď vás začne nahánět, nebo před váma začne utíkat a vy musíte nahánět a tak dále. Takže musíte si vždycky najít takhle po Golden Hillu, kde ta dýně vlastně zrovna teď kotví. Tady je. Tak. Musíme najít ty malý mrňouse. Ono, takhle vidíte, jak se stmavuje ta obrazovka. Když se blížíte, tak takhle se stmavuje obrazovka. Takže podle toho snadno poznáte, že se blížíte. Pozor, když přijedete tryskem, nemusí se to stát vždycky, ale když přijedete tryskem, tak se často může stát, že se ta dýně vyděsí a utoče se schovat do jiného místa, nebo na jiné místo. Jo, takže doporučuji se tam vždycky tak jakoby v blízkosti zbrzdit.
ať je tu nenaháníte sem a tam. To už se mi taky stalo. Tak, teď jsem se nedívala, kam zmizla ta. Ne, tu to zesvětlává, takže jdeme. Tady je. Tak. Odneseme je. Boží, tady ten event, to mě v tom mám fakt ráda. A teď nás honí, takže musíme utíkat, dokud ta lišta nezmizí a nesklíní se. Ježiš Mariano, tak hlavně, že... Au! Au! Ach jo. Ty radši budu koukat na cestu. Tak, a už spinká. Už se unavila. Tak, dostaneme odměnu. Aha, tak dřív jsme dostávali zlatý jablíčka, takový, a teď dostáváme teda ty šardy. Jo, vlastně jo, tam v odměnách to bylo vše, přece jsem pitomá. Tak, tolik teda k dým, takhle nějak to vypadá. A vlastně teď už můžete jít rovnou hledat další, protože těch 8 sekund uplynulo a těch prvních 5 dýní prostě najdete fakt hned. Ještě co se týče těchto dýní, tady toho Pumpkin Hunt, tak se zpřístupní, nebo takhle, můžete to dělat pouze v případě, že máte odemčený Golden Hills. Pokud nebudete mít odemčený Golden Hills, tak tenhle takhle tu akci dělat nemůžete a budete u ní okradení. Takový jakoby, takže... doporučuji co nejrychleji otevřít Golden Hills a vygooglit si, jak se otevírá Golden Hills a jít si to odemknout, ať nejste ošizení o tady ty dárečky z té dýně, ale jakoby mělo by být každou hodinu někde na nějakém místě tornádo a většinou, tamhle je, tamhle, kolik je hodin? 11:15, takže to tam je teprve čtvrt hodinky, takže běžíme tam. Já mám dojem, že pokud si to pamatuju správně, jak bylo loni, ježiš, kde až to je, ty brďo. Dandal? To je v Dandalu? Pokud si pamatuju správně, tak loni bylo takový, že s celou se spavnulo a v půl jakoby mizelo. Tak, jedeme. Honem, než nám zmizí. Tak, a tady vlastně můžete taky získat šardy, tady takhle si pokecáme. Ona se tak jakoby rozprskne. Vy ty šardy musíte pozbírat. A získali jsme vlastně 3 šardy. Takže teď zase potom čekáte, až přijde další tornádo a sbíráte a sbíráte. Takže já si tenhle event, nevím jak vy, ale já si tenhle event fakt užiju. Já jsem teď moc na Star Stable nechodila. Ale teď zase konečně se dokopu trošičku víc hrát, protože tohle to mě bude bavit. Samozřejmě chci všechno, takže lov na šardy bude opravdu velký. A teda, pokud teda chcete zítra nakupovačku z Halloweena, tak pište. A pro dnešek je to tedy všechno, příští týden by měl Halloween pokračovat, měla by se objevit Linda. A nějaký příběh o původu tady Halloweenu, nebo Galloper's Keep, nebo já nevím, to přesně jako by nenapsali. Takže si společně zase podíváme na aktulky, nevím, jestli se ode mě něco dozvíte, doufám, že Míša to bude natáčet a dozvíme si něco od Míši. A tedy pro dnešek se s váma loučím, děkuji za zhlédnutí, mějte se krásně, ahoj.